Za oddíl karate Hlinsko se Michal Kincel zúčastnil turnaje Berlin Open 2014. Turnaj v karate se v Německu konal dne 22. února. Závodilo zde 13 zemí prostřednictvím 481 závodníka. Michal Kincel závodil v kategorii Masters Class 40 až 49 let kata a získal první místo. V kumite Masters Class 40 až 49 let do 80 kg získal druhé místo a v kumite mužů do 84 kg místo sedmé.